Čau, vítej se u dalšího videa na NHL 14. A tentokrát budeme mít nájezdy. A barva jsme v bráně. Takže. Cože, za takhle. To není fér. To mi to bude takhle. Stejně mi dáš gola stejně. Jo. A ještě z modrý. Tak to naštve. A teď přijde moje blafa. Můj blafa. Moje blafa. To je jenom naznačí. Gór! To je prostě moje blafa. To jsou prostě mý blafáky. Já zkusím herpla. To mě nedá góla, ať je to vyrovnaný. A pak nedaj góla s vámi. A já dám góla, teda herpla. Tak hudíte. Ale ne. Teď nedej góla, schválně to pryč správno. Dobře. Já zkusím dát herpla. Jo. Hej, dej jí Ačko. Tam. No já chci dát gól! To je to je kabrno. Kabrno. Tak to fakt nasere! Mě nasral. Já mám nekončí nájezdu. Ty krásy! Hej. Jo, a budu ještě odveta, aby jsme si to vychutnali ještě jednou. Dáme odvetu. Ne, toho není znešahé. Je, já to chci vidět. Na nohu. Vy to. Tak to vidíte, teď mě dá go, protože já udělám tohle. A já. A já udělám tohle a tohle. It scores. A dal jsem to skoro od kruhu. Skoro od nohy jsem to dal. A to jsem říct takhle. Na to se nemá jít takhle, hele. Takhle se na to musí jít. Hele, úplně. Prohození mezi nohama. A teď úplně tyčka. Já nechytal. Ale dobře jsem ti naznačil. Jo, takhle se to dělá. Hele, koukej. Takhle se to dělá, takhle to dělá Luka. Radulov.
to chce na očky, ne? Pak dáme Philadelphia proti Floridě. Já nevím. A to budeme bez brankařů. Dobře, bez brankařů. Hej, jope! Hej, jope! Hej, jope! Hej, jope! Hej, jope! Teď, já, teď vám ukážu, páni a dámové, jak to dělá na Floridě. Cože? Teď ví. Teď víte, jak to dělá ve španělsku. Teď víte, jak to dělá prostě v Africe. Africe. Cože? Co se mi dělá? Co se mi dělá? Sáň! Srandu! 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 A vlastně beru Montreal. Počkej, pojďte, jo. Bez granka. Schválně, kdo koho dá? Já ti dám určitě, protože udělám blafáře. Udělám hop, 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 a pst. Pojedeme. Ha, je to zase pojedeme. Je, to je uleva, když nikdo nechytá. Na to jsem si říkal, no takhle, hele. Tyčka! Fakt paku! Teď ho nedostanu, ale sázím na to 2 miliony. Teď sázím 1 korunu, že ho nedám. Sázím 2 miliony, že ho nedám. A teď ho taky nedám, že sázím na to celý život. A dám ti miliony. Teď ho taky nedám. Proč udělám tohle? Tohle, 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 tohle. Sázal jsem na to milion. Takže jsi vyhrál a bude odveta a ty se zase jedeš. První jako já. Marná snaha, marná snaha. Teď na to jsem si takhle. Cíkám. Já. Já vám ukážu pleky, jo? A to se musí takhle. Cože? Zpátky, kamaráde. Jaha, já to udělat si teď. Ale zapít si to. Tohle je ty to vyhraješ? A to nesmíš říct, že Kane udělá tohle, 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 tohle. Tak tohle bude nekonečný. Kane prostě vždycky zasáhne. A teď začala zasáhne ho osa, který je tam teď třetí rok. No, až tam bude ten rok. Je to dobrá. A je to, nejde to do toho. Protože nikdy nevíš, že teď pojede on. Takže ša. Tak který jsem zakladal. Tyčka, more! Mně už fakt děláš rondu. Rondu. Tak koukej na mě, teď tam bude nějaký levák, jsem říkal. Já, ej, jo, tady jsem. 27, to já se dělám. Ej, Pepo, na to se musí takhle.
Mami, je tady rozsíval. Jo! Já jsem byl úplně tam takhle. Já to nějak ne... Nerádu, protože ale... Kdyby tam... Hele, to se musí, kámo, takhle! A potom ještě takhle! A takhle, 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 a takhle! No, a tak... Ha?